při stavbě pražského metra. Sakra, co děláš? Chceš nás zabít v pětu mladí? Se budou dít věci. Sakra, musíš pořád žvejkat? Ty chceš říct, že vaše holky jsou lepší než naše? Rozhodně jsou krásnější. Ano, co to má znamenat? Neuvěřitelný muzikálový příběh. Tak já se s tebou vsadím, že nemáš pravdu. Ten, kdo prohraje, musí zůstat v Praze až do konce svého života. Tři krtci pod Prahou. V úterý ve 20 hodin na CS Filmu.